Nacházíme se v ulici Na Příkopě v Praze 1 a budova, která je za mnou, slouží k výuce Vyšší odborné a střední průmyslové školy elektrotechnické Františka Křižíka. Vzdělávací instituce zde byla již od konce 18. století a pokud chcete vidět, jak vypadá moderní škola 21. století v podobě elektrotechnické průmyslovky, přijměte moje pozvání. Škola se skládá ze dvou částí, Vyšší odborné školy a střední průmyslové školy elektrotechnické. Máme tady dva obory, a to obor elektrotechnika a obor informační technologie. Pokud si žáci 9. tříd zvolí obor informační technologie, tak celé 4 roky je program studia dán. Pokud si zvolí obor elektrotechnika, volí si specializaci až ve 3. ročníku. Studenti tak mají na výběr energetiku, zabezpečovací techniku, automatizaci nebo robotiku. Ta patří mezi oblíbené předměty. Využíváme tady Lego Mindstorm, ve kterými studenti napříč všemi ročníky jsou rozděleni do skupin, po 4 nebo po 3 studentech, a každá ta skupina vlastně dostane jednu tuhle krabici tohohle z toho programovatelného Lega, a oni na základě zkušeností s programováním, které mají i z předchozích ročníků, potom sestavují celý ten model úplně od základu po jednotlivých částech, takže aplikují vlastně znalosti ze strojnictví, z nějaký mechaniky, potom naprogramují celý ten autonomní systém. Mě tady nejvíc baví programování, co se týče jak webových stránek, tak potom nějakých autonomních robotů. Nejvíc mě tady baví právě 3D tisk, protože jsem se ho tak nějak naučil sám tady na škole. Mě nejvíc tady baví drony, protože mě od malička bavilo lítat s dronama a vlastně se zajímám hodně o letadla. Škola je vybavena moderními dílnami a laboratořemi. Nechybí ani audiovizuální učebna angličtiny. Tato výuka zde využívá kanadský program Smart Class, který používáme interaktivní učebnici Maturita Solutions, a ta výuka probíhá v podstatě tím způsobem, že žáci mají každý svůj počítač, mikrofon, videokameru. Zaměřujeme se na všechny klíčové kompetence mluvení, čtení, poslech. Mě tahle forma výuky baví rozhodně víc než ta normální ve třídě, protože vlastně můžeme tady komunikovat mezi sebou, slyšíme paní profesorku ve sluchátkách a můžeme koukat rovně do těch monitorů a je to podle mě mnohem lepší než ta normální. Určitě mě to baví, je to lepší než na základní škole nebo v jiných učebnách. Můžeme mluvit spolu tady přes ty sluchátka, přes celou třídu. Nic nás tady neruší, vlastně žádný jiný okolní zvuky. To byla tedy krátká exkurze na naší Vyšší odborné a střední průmyslové škole elektrotechnické Františka Křižíka. Pokud chcete u Křižíka vidět více, přijďte se podívat na náš den otevřených dveří. Bližší informace a termíny dnu otevřených dveří najdete na internetových stránkách školy. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.